Třífázovou soustavu z velké části máme probranou a zbývají nám výkony v třífázové soustavě. Střídavými výkony jsme se už zabývali, měli jste na to prezentaci a někteří z vás mi psali, že jim to trošku dělalo problémy, tak si to na tomhle aspoň trošku osvěžíme a zopakujeme. Tak zase začneme tím zapojením do hvězdy a do trojúhelníka. Když budeme mít síť zapojenou do hvězdy nebo stroj zapojený do hvězdy, je to úplně jedno, tak jak tedy budeme počítat výkony? Už víte, že ve střídavé soustavě je několik druhů výkonů. Výkon zdánlivý, činný a jalový. Vysvětlení jste měli právě v té prezentaci. Zdánlivý výkon, to je takový ten celkový a spočítá se fázové napětí krát proud. Fázové napětí proto, protože v zapojení do hvězdy máme ty dva druhy napětí, proud tady máme jenom jeden. Kdybychom to počítali komplexně, a vy to takhle komplexně jste počítali v domácí práci, tak to je komplexní napětí krát proud. Zase tady bude fázové, samozřejmě krát proud, ale pozor, ten proud je komplexně sdružený. Činný výkon, napětí, krát proud, krát kosinus fi, jalový, napětí, krát proud, krát sinus fi. Protože to je pro jednu fázi, tak tady pořád mám fázové napětí. Ten úhel fi můžeme vidět v trojúhelníku výkonu, kde výkony činný, jalový jsou na sebe kolmé a zdánlivý výkon je jejich vektorová výslednice, takže v tomto pravouhlém trojúhelníku přepona. Zase z goniometrických funkcí bychom si tohle všechno mohli odvodit. Ještě si sem doplníme jednotky těch výkonů. Zdánlivý výkon voltampéry, činný výkon vaty a jalový výkon voltampéry reaktanční neboli vary. Takže to bylo pro jednu fázi. Ovšem v třífázové soustavě máme fáze 3, takže třífázový výkon dostaneme, když trojkou vynásobím ten výkon v jedné fázi. Takže jdeme na to, zdánlivý výkon 3x S1, což je 3x fázové napětí krát proud. Obvykle se sem dává napětí sdružené, za to fázové. Fázové napětí je sdružené děleno odmocněnou ze 3. Takže dosadíme a dostaneme ten používaný vztah pro zdánlivý výkon odmocněna ze 3 krát U krát I. A jsou to sdružené hodnoty. Proud je jenom jeden druh napětí sdružené. A samozřejmě ve voltampérech. Třífázový činný výkon, zase 3x ten výkon v jedné fázi, dosadíme za fázové napětí, dáme sdružené lomeno odmocněno ze 3, no a 3 lomeno odmocněna ze 3, podobně jako tady je odmocněna ze 3, takže dostaneme tento vztah, odmocněna ze 3 krát sdružené napětí krát proud krát kosinus fi, opět jednotka watt. Jalový výkon, třífázový, zase 3x v jedné fázi, dosadíme fázové napětí, vyměníme za sdružené lomeno odmocněna ze 3 a upravíme a dostaneme používaný vztah pro jalový třífázový výkon odmocněna ze 3 krát sdružené napětí krát proud krát sinus fi. Takže tohle to bylo pro zapojení do hvězdy. Podíváme se, jak to je v zapojení do trojúhelníku. Tady máme pouze jeden druh napětí, ale liší se síťové a fázové proudy. Zase už znáte to odvození a víte, že síťový proud je odmocněna ze 3x fázový. Takže
zase výkon v jedné fázi napětí. Napětí máme jenom jedno, takže píšu jenom U krát fázový proud. Činný výkon U krát I fázové krát kosinus fi, jelový výkon napětí krát fázový proud krát sinus fi. Zase vám už známý trojúhelník výkonů, ze kterého vlastně tyhle ty vztahy jdou odvodit. No a jdeme na třífázové výkony, podobně jako jsme to dělali předtím, akorát tady vyměníme to fázový proud, ne napětí, ale proud. Fázový proud je sdružený lomeno odmocněna ze tří a vidíte, že se dostáváme k úplně stejnému vztahu, jako jsme měli u zapojení do hvězdy. Úplně stejně uděláme pro činný výkon, kde k tomu přidáme kosinus fi a jalový výkon, kde tam máme sinus fi, což bychom zase dostali z trojúhelníka výkonu. Když se podíváte na tyto vztahy, tak jsou úplně stejné, jako byly u zapojení do hvězdy. Takže vidíte, že tím, že použijeme opravdu ty sdružené hodnoty, tak nemusíme pátrat, jak máme soustavu zapojenou a výkon spočítáme podle stejného vztahu. Zase si jenom doplníme jednotky, což už byste jistě zvládli sami. Takže to byly třífázové výkony. No a nakonec ještě pro vás bonus, kdo jste dokoukali až sem, když jsme přepočítávali napětí v třífázové soustavě, tak jsme měli zadané třeba napětí fáze U a dopočítávali jsme napětí těch zbývajících fází. V komplexním vyjádření se to převádělo přes ty goniometrické funkce, tak teď vám ukážu, jak se to dá udělat bez převádění na ty goniometrické funkce. Napětí fáze U, dejme tomu, budu mít zadané a budu chtít napětí těch zbývajících fází komplexně. Velice jednoduše vezmu tohleto napětí a vynásobím tímto zlomkem. Krát tedy minus jedna minus je odmocněna ze tří lomeno dvěma. Napětí třetí fáze je U krát. A teď zlomek podobný, akorát tady je plus. Takže minus jedna plus je odmocněna ze tří lomeno dvěma. Tohleto vychází vlastně z goniometrického tvaru komplexního čísla, který jsme si neříkali, ale který je velmi jednoduchý. Napětí fázor můžeme vyjádřit jako napětí velikost krát E na je krát fázový posun. No a když si takhle vyjádřím napětí fáze U, tak napětí fáze V dostanu, když odečtu dvě třetiny pí od toho úhlu a napětí třetí fáze U dvojité V odečtu čtyři třetiny pí, ale zrovna tak bych tam mohla dát plus dvě třetiny pí, že jo? Protože ta napětí, já si je můžu nakreslit třeba takto, U V a U dvojité V. Tady je minus 120, ale na druhou stranu tedy bude plus 120.